Dobrý večer, vážení přátelé. Takže dneska musím citovat jednoho židovského obchodníka, který zemřel v roce 1758 a na svém náhrobku dodnes má nápis Všechno je jinak. My jsme měli původně vysílat z Brna od Zdenka Chytry ze studia Berlín, ale jsou tam technické problémy, nefunguje mu to tam nějak, tak jsme to museli vzít ten společný pořad odsud ze studia Beta. Takže to je ten rozdíl. Ovšem, mně zase nejdou telefon. Já vás slyším, ale vy neslyšíte mě. To znamená, že pokud budete mít nějaké dotazy, pokud budete mít nějaké připomínky, jedině do studia Beta SMS-kami, prosím pěkně, na telefon 731 720 756. A ještě jeden musím dát na pravou míru. Původně v našem programu bylo napsáno, co nám listopad vzal a dal, protože jsme ho měli vysílat minulý týden. Já jsem ale minulý týden musel v době toho pro vysílání toho pořadu odjet nutně na letiště, takže jsme ten pořad jenom přešoupli na o týden později, ale nezměnili jsme už téma. Takže my se nebudeme bavit o listopadu 89, o to už jsem měl pořad na dopisy posluchačů, ale Zdeněk Chytra má velmi, velmi důležité informace, co se týče Německa, a je to v přímé souvislosti s Českou republikou a s námi. Takže Zdeňku, je dobrý večer, omlouvám se za ten úvod a vítej u společného pořadu, ahoj. Pěkný dobrý večer, Vladimíre, tobě i posluchačům. Děkuji ti, Vladimíre, že si to všecko takhle rychle dokázal přenastavit a že můžeme společně vysílat. Já se vždycky na ty vysílání s tebou těším. No, na to dobrý večer. Na to přenastavení jsem měl asi 4 minuty, jo? Ano, to byla rychlovka. Takže vysíláme pořádku. No. Tak povídej, Zdeňku, co máš tu hlavní, co jsi měl. My jsme se teda popravdě domlouvali, takže já vím, co Zdeněk bude povídat, nicméně vy to nevíte a kvůli vám ty pořady děláme. Tak Zdeňku, prosím. Přesně tak. Německo momentálně zažívá velice turbulentní dobu, a to nejen politickou, ale i řekněme tu občanskou, společenskou, protože tady v Německu, já vysílám dneska skutečně z Berlína, tak je v podstatě nálada ve společnosti už tak napjatá a už tak vypjatá, že dokonce to vedlo teď i k rozkolu uvnitř té, tady se to jmenuje Ampelkoalition, uvnitř té vládní koalice, poněvadž tady se stala jedna zásadní věc, která se bohužel u nás v České republice neděje. Tady se stalo to, že spolková vláda chtěla přesunout z takzvaného fondu pro obnovu po covidu 60 miliard euro do fondu, který v podstatě je určený na ty klimatické nesmysly a pobídky. A tato obrovská suma peněz byla teď zablokována, nebo ten přesun, protože ústavní soud německý tento přesun jednoduše na základě žaloby zakázal. Tudíž teď je to největší politická kauza v Německu. No a druhá politická kauza v Německu, nebo ne kauza, ale problematika, je samozřejmě migrace. Protože v Německu se počítá s tím, že na Silvestra budou obrovské nepokoje z řad tedy přistěhovalců. Týká se to zejména Berlína a úplně největší panika panuje právě co se týče berlínské čtvrti Neukölln, potom samozřejmě Wedding a Kreuzberg. Dokonce teď před dvěma dny
ve zprávách na Berliner Rundfunk zazněla zpráva, že policisté chodí po základních školách v těchhletěch většinově muslimsky a přistěhovalecky osídlených čtvrtích, kde vysvětlují mladistvím, nebo dětem tedy ještě, že tedy zápalnými lahvemi a kameny a pyrotechnikou zejména se po policistech a po záchranných složkách na Silvestra nehází a neútočí se na ně, což je něco naprosto neuvěřitelného. Ano. Takže to je jenom, to jsou jenom takové střípky z toho posledního dění, co je právě v tom Berlíně. Co se týče politiky jako takový, tak došlo k dalšímu obrovskému překvapení, a to v Hessenu. Protože, pardon, v Hessenu taky, ale tam z jiného soudku, ale v tom v Sasku-Anhaltsku. Sasko-Anhaltsko je jedna z takových nejprestižnějších, řekněme, západoněmeckých spolkových zemí, kde tradičně vítězily v průzkumech i ve volbách ty tradiční strany, jako SPD, což jsou sociální demokrati, CDU, CSU a tak dále. Nyní i v této, a je to teda země, řekněme, hodně taková dekadentní, tak se AfD německá dostala na třetí místo v průzkumech na 18%, což bylo ještě minulý rok naprosto něco nemyslitelného. Ty nálady ve společnosti jsou cítit všude v západní Evropě, nejenom v Německu, protože jak víme, tak Geert Wilders teď překvapivě vyhrál volby, a to ze stranou, která ještě před 3 lety v Holandsku byla téměř na pokraji zániku. Takže ty nálady se skutečně mění, mění se všude. Bohužel jenom v České republice se, a je to i díky teda mainstreamu a veřejnoprávním médiím, tak se vlastně pořád u nás ty lidi nechávají v takovém omámení, že všechno jede dál a všechno je tak, jak v podstatě bývávalo. Není a nebude. Takže Vladimíre, tohle to jsou jenom teda takový velice jednoduše řečeno informace týkající se tý politický, těch politických nálad. Jestli to Ano, něco k tomu mám. Já jsem se také dočet o tom Geertovi Wildersovi. On byl opravdu na hraně zániku. A to bylo potom, co za prvé mu na něj pořád je vyhlášená fatva, to znamená, že kterýkoliv muslim má povinnost, jakmile ho uvidí, mu uříznout hlavu. A za druhé, on čelil několika trestním oznámením za, tehdy se říkalo, xenofobii, rasismus a pravicový extremismus a já nevím, co ještě. A ty lidé, kteří byli v tom Nizozemsku poměrně v klídku, tak tam taky ty migranti v tom roce 2015 ještě masivně neútočili, protože my jsme tam byli v roce 2015 a my jsme tam ty migranty v Amsterdamu neviděli a courali jsme po Amsterdamu dost. Ty tam přišli až pozdě, ale potom on ho převálcoval nějaký pravicový populista a ti lidé, stejně tak jako v Německu, stejně tak jako v Portugalsku a v dalších zemích západní Evropy, zjistili, že ty takzvaně extremistické, nacionalistické a podle mainstreamu xenofobní strany jsou jedinými stranami, které mají program na záchranu té, které země a Evropy. Protože bez toho, aby po celé Evropě se nedostali do vlády tyto strany, jako je v Maďarsku Fidesz a Viktor Orbán, na Slovensku Smer s Robertem Ficem, tak teďka prakticky bude
zřejmě pověřen sestavit vládou Geert Wilders, tak oni si uvědomují, ti lidé, že by to byl jejich konec. Podle agendy 30, podle nového světového řádu, by mělo do roku 2050 v Evropě neexistovat národní státy. Měli by tady podle přijatého Kalergiho plánu z 20. let minulého století, by tady měl být jeden stát řízený nikým, nevolenými, ale jmenovanými úředníky, pokud možno o úzkém profilu. To znamená, že v současné době vládne Evropská komise, která má víc členů, ale tam se jednalo o trojici, maximálně čtveřici lidí, kteří by vládli Evropě, ani podobně jako feudálové. A to tak, že by neexistovaly žádné národně státní zákony, předpisy, normy, všechno by se muselo dělat podle nařízení těchto supervládců. A tyhle ti lidi si to uvědomují, protože jedním z těch cílů toho porobení a zničení Evropy je výměna obyvatelstva. To obyvatelstvo se má postupně vytlačovat, snižovat se natalita tím, že se jim dávají takové podmínky, že ty děti mít zkrátka nemohou a mají být nahrazeni. A teďka mi Zdenku vysvětlí jednu věc. Pochopili to Němci, pochopili to Slováci, pochopili to Holanďané, Portugalci, pochopili to hodně ve Francii, teďka roste nahoru v preferencích Marine Le Pen, která říká, musíme tady vést válku proti migrantům. Nemyslí válku jako zbraněma, ale tvrdou. Vysvětli mi, jak je to možné, že Češi a Poláci v současné době jsou totálně na druhé straně. Poláci si, ta strana PiS, Kaczyńského, Právo a spravedlnost, v době covidu jim dala, a mají to dodnes, nulovou DPH na potraviny, pohonné hmoty, energie. Nezdražovala se tam energie. Měli jedny z nejlacnějších potravin na zemi, teda v Evropě. A ti Poláci, sice to vyhrálo, Právo a spravedlnost Kaczyńského, ale stává se přesně to, co udělali naši pěti demolice. Všichni proti Babišovi, tak se všichni spojili proti Morawieckému a prezidentovi Dudovi, takže to vypadá, že ten Morawiecký tu vládu nesestaví a bude tam vládnout Donald Tusk. Donald Tusk, potomek nacistického vojáka, tak ten je známý svým dobruselelezectvím. A co udělá? Totéž, co dělá Fialová vláda s námi teď, protože oni mají za úkol nás zničit, tak totéž má za úkol Donald Tusk s Polskem. Zdenku, vysvětli, jestli to jde vysvětlit pro posluchače, proč ty Poláci a Češi jsou ostrůvkem zabedněnosti v Evropě. Já budu teďkon hodně zlej, možná mi to někteří posluchači neodpustí, ale prostě já to tak vidím a já i řeknu, proč to tak vidím. Bohužel, když se bavím o České republice, tak já vnímám, jak spousta lidí, když se s nima bavím, a to mimo teda tu naši bublinu, tak jak oni jsou úplně zadrápovaní do té dekadence, do toho, jak jsi říkal, v lezectví. Bruselolezectví, ano. Ano, ano. A nejenom to, prostě mají v sobě zafixováno, že musí se pomalu až modlit na kolenou k tomu jejich politickému bohu, který představuje tenhle ten politický systém. A na druhou stranu lidi jsou u nás a stejně tak i v Polsku naprosto zlenivělí a spohodlnělí přemýšlet nebo se vůbec zamyslet nad tím, co stojí za tím
pozadím, nebo kam to směřuje. Oni prostě potřebují autoritu, ke který vzhlížejí a která jim dává pocit toho, oni to za nás udělají, oni to za nás vyřešejí. Přitom je jim úplně jedno, že právě tihleti jim podřezávají větev pod nohama. Ano, jsou tady dva velký rozdíly mezi tím Západem a já teď budu mluvit o České republice a mezi Českou republikou. Za prvé, média, mainstreamová a veřejnoprávní, ať jsou na tom Západě, v té západní Evropě jakákoliv, tak když byl nějaký velký malér nebo průšvih nebo nějaká zásadní věc, tak oni, ač neradi, vždycky informovali, a to nikoliv okrajově, ale napřímo. To je první rozdíl. To u nás média zásadně nedělají. Druhý, co se týče těch médií, tak přinášejí zprávy, které u nás se to například právě týkající se Bruselu, Evropského parlamentu a tak dále, který u nás se vůbec do médií nedostávají, ačkoliv musí a veřejnoprávní média jsou povinna je sdělovat, prostě se to neděje. Takže bohužel u nás žijí lidé v částečný hluboký nevědomosti, protože ne většina lidí se nedostane za hranice nebo nesleduje zahraniční média. No a za třetí, a to už se netýká médií, ale to už se týká právě těch zkušeností a vlastně toho vývoje, který tady do dnešního dne byl. Němci už na vlastní kůži pociťují dopady té politiky, která začala Merkelovou a pokračuje Scholzovo vládou. U nás v České republice se tak jakože pořád nic neděje. Je dráž. Spousta lidí to prostě překousne. Spousta lidí to taky nepřekousne, ale ty zase nad tím, jak se říká, lámou hůl. Němci, na rozdíl od nás, tady mají obrovskou zkušenost právě s tou migrací. Jeden problém nad druhým. Mají tady zkušenosti i s tím, řekněme, s tím gendrem a s těma věcma. Už toho mají dost. Včera Hessen, o kterém jsem mluvil v úvodu, tak například jako další spolková země zakázali takzvanou gendersprache, genderovou řeč, na školách, v médiích a na úřadech. Prostě veřejně to zakázali, protože, jak říkám, už jim došlo, nebo už jim všem pomalu dochází, co se zatím skrývá, že jsou to totalitní praktiky a šikana obyvatel, který zatím s tím vším jsou. Takže Němci už spoustu z těch věcí ochutnali, vlastně každý z nich, kdežto u nás v té České republice, tím, že jsme se migraci vyhli zatím tý masový z té Afriky a z těch muslimských zemí, tím, že jsme ve spoustě věcech ještě, jak tak říkajíc, pozadu, tak ti lidi si myslí, že to je jako v pohodě, že prostě jich se to zatím netýká. No a dneska už jsme v bodu, kdy v podstatě ty dopady týhletý rádoby liberální politiky dosáhly svýho vrcholu. Takže to je můj náhled tady na to. A bohužel ještě jednu věc si neodpustím. Ta zabedněnost mě úplně nejvíc vnitřně drásá nad tím, že právě na tom Západě ti lidé pochopili, že oni musí volit nebo dát hlas té skutečné jediné opozici. A vidíme to ve Švédsku, vidíme to v Holandsku, vidíme to
teďkon i v tom Německu, kde AfD letí nahoru, všude tam jsou zastoupené strany, které brutálně posilují a které jsou v úzké spolupráci s SPD a jejich lídři jsou i přímí, řekněme, přátelé s Tomiem Okamurou. Ale Češi, ty ne, ty radši řeknou, no to než já bych volil toho Okamuru, to ne, to já radši nepůjdu k těm volbám vůbec. Včera zrovna jsem mluvil s jednou paní z České republiky, já nepůjdu k volbám vůbec. Takže tohleto je v podstatě stav, ve kterém my se teď nacházíme. A je to hodně špatně, protože volby, které nás čekají, ty evropské volby, budou naprosto zásadní. Ještě jednu věc bych dodal, Zdenku. Ta příčina, proč to tak je. Zatímco my, naši hosté ze Slovenska, pan Marček, pan Harabín a další lidi, se kterými jsem ze styku, říkají, že na Slovensku lidi přestali poslouchat mainstream, přestali poslouchat televize mainstreamové a o to více poslouchají alternativní média, kde se říká pravda. A to u nás není. U nás mám zkušenosti s tím, když se bavím s někým a řeknu mu, proč neposloucháte svobodné rádio, a on povídá, aniž by věděli, že jsem ze svobodného rádia, tak řeknou, ty tam lžou, psali to v novinách. Oni si neověří, oni berou jenom to, a já ti řeknu, čím to je, čím já vidím, že to je, Zdenku. My jsme si totiž prošli, stejně tak jako Poláci, Slováci jsou trošku jiní. Oni tam mají trošičku té, já bych řekl, maďarské divoké krve. Takže jsou daleko razantnější než Češi. Ale my jsme si prošli 40 lety socialismu, který nás za tu dobu naučil, že na jedné straně jsme my a na druhé straně jsou oni, kteří vládnou a kteří nám ubližují. A teď najednou se tam objevili lidi, kteří mají jiné názory, než na jaké byli zvyklí ti starší, proto někteří ti starší, kteří nenáviděli komunismus, protože jim bylo ublíženo, tak teďka tlestají všemu a vůbec si neuvědomují, že ty komunisti při této vládě a tomto prezidentovi tady vládnou mnohem víc, než kdy předtím. Vyčítali Babišovi, že byl komunista, estebák, já nevím, co ještě. Babiš není můj šálek kávy, ale Babiš byl u komunistů kvůli biznisu. Zemana nazývali komunistou, který ale tam vstoupil před pražským jarem a vystoupil v srpnu 68. A Pavel, to je kovaný komunista. A já tvrdím jednu věc, Zdenku. Jednou Černoch, vždycky Černoch. Jednou komunista, ano, vždycky komunista. Jednou Fízl, vždycky Fízl. A problém tady je, lidé nevěří a neumí odhadnout, které médium je skutečně poctivé, pravdivé a které manipuluje. A většinou nalétnou tomu manipulačnímu médiu a najednou se tady objevují takový mesiášové. Vzpomínáš na Vrábela? Ano. Dneska už Vrábel v podstatě skoro nikoho nezajímá. On tady zakládá nějakou novou stranu, ale přitom na tom jejich setkání bylo, já nevím, pár lidí. Totéž bylo s Volným blokem. Mesiáš. Teď je mesiášem Reichl. Není tomu tak. Bible, já nejsem věřící, ale Bible má v mnoha věcech pravdu. Tam se praví, podle ovoce poznáte ho, nikoliv podle slov. A to je ten problém, že tady Češi nalétnou každému slovu, aniž by zjišťovali na to pravé ovoce, na tu podstatu věci. To je ten rozdíl. A Poláci, ti si poznají, jestli budou mít premiéra Donalda Tuska, tak okamžitě udělají s nimi to, co tady s námi dělá, co mu nám nařízeno, Fialova vláda, nařízeno ke zničení Čechů.
zničí Poláky, půjde jim nahoru ceny elektřiny, potravin, pohonných hmot, nájmu, všechno to, co se děje v tom balíčku od nového roku u nás, čeká Poláky. To je stejný scénář na zničení Evropy. Proto závidím Slovákům, že měli půd sebe záchovy. Tak, to jsem chtěl jenom dodat. Díky Vladimíre, přesně jak jsi to řekl, tak skutečně tomu tak je. U nás bohužel je ještě jedna taková neblahá vlastnost u lidí, u veřejnosti, a to ta, že oni nedokáží odhadnout, jak bych to řekl, reálně ten stav věci, a pro ně je důležitější emocionálně se rozhodovat, kde komu dají svůj hlas nebo kde jakýho novýho mesiáše si vyberou. A samozřejmě se mezi sebou rozhádat, než aby řekli, máme tady politickou scénu, na té politické scéně je silná tahle ta opozice, tak téhle ty opozici my prostě dáme ten hlas, protože potřebujeme, aby byla co nejsilnější a aby se ty věci změnily. Ne, u nás prostě bude každej na jednoho nadávat, řvát, rozbíjet, řekněme, tu opozici, já už neříkám vlasteneckou scénu, protože o tý nemůže být už ani řeč, ale to ať se na mě nikdo nezlobí, ale tu opozici, která tady je a má velký potenciál, tak prostě jí mají tendenci určitá skupina lidí ničit, likvidovat a v podstatě se o něco přetahovat. Na to už ten čas už došel, na tyhle ty věci. Ten čas už došel, protože my potřebujeme opozici, která je, řekněme, znalá té problematiky nejenom v České republice, ale která je znalá a hlavně má vazby i na tu zahraniční politiku. Protože my se nemůžeme tady v podstatě oplotit a uzavřít do sebe. To bychom skončili dřív, než by vůbec taková vláda nebo takovej mesiáš začal vůbec vládnout. A proto já říkám, a říkám to už teďkon natvrdo, ačkoliv já nerad říkám posluchačům nebo komukoliv, koho mají volit, ale jediná rozumná volba je podpořit zejména a hlavně SPD, protože to splňuje všechny ty aspekty, o kterých já tady mluvím. SPD má vazby jak na zahraniční politické strany s podobným nebo stejným programem, tak zná i tu problematiku v České republice a má na to v rámci svého volebního programu i návrhy řešení. Pokud tuto šanci voliči u nás opět propásnou a projedou, tak bohužel, Vladimíre, já bych to spíš nechal na tobě, abys to dopověděl, protože před vysíláním si to řekl velice hezky. Zůstaneme opravdu jako ti poslední a jestli to můžeš doříct. No, v podstatě my budeme skanzen liberalismu v Evropě, protože celá Evropa se radikalizuje, odvrací se od tezí liberální demokracie nebo liberalismu. Celá Evropa vidí, že ten liberalismus vede ty země do záhuby, vede do záhuby ty obyvatelé těch zemí. Jenom my, a nechci tomu věřit, že i Poláci, ale hlavně my, jsme takový poslední ostrůvek skanzen liberalismu v Evropě a ještě jsme na to hrdí. A když si to vezmeme, tak my jsme vždycky byli váhaví střelci, Zdenku. Podívej se, 89. rok
byla to tragédie, bylo to připravené, nebudeme se o tom bavit, jasné. Ale ano, my jsme byli předposlední. Ze všech států, za náma bylo jenom Rumunsko, které do poslední chvíle držel Čaučesku ozbrojenými silami, než se mu zbouřili i ty vojáci a policajti. My jsme byli předposlední. A ještě jsou lidé, kteří si říkají, no to jsme udělali my lidi těma demonstracema, teď to není pravda, pro Boha. A teď budeme zase poslední, kteří se budeme bránit té agendě 30, tomu novému světovému řádu, tomu zničení nebo snahy o zničení České republiky a českého obyvatelstva. My jsme v současné době skanzenem. Evropským skanzenem tuposti, malověrnosti a liberalismu. Mm-hmm. Nemůžu si pomoct. Je to přesně tak, Vladimíre, a ty jsi zmínil jednu velice důležitou věc. Ty jsi zmínil skutečnost, že tady ta naše vláda Fialova v podstatě je řízená nebo poslouchá rozkazy zvenku. Ono ne jinak, tomu je i u té vlády německé, protože německá vláda, tak všichni víme, že na Německo má obrovský vliv USA a samozřejmě všecko to jde přes Brusel zejména. To ale nebudeme do detailu rozebírat, pač to není až zas tak teďkon důležitý. Důležitá je jedna věc, a to ta, že žádná vláda v historii, a to ani tady, ani v tom Německu, v podstatě neprováděla s těmi zeměmi takovou destrukci, ale pozor, destrukci, vlastně oni se ani nebojí. Oni mají nejnižší preference, protože i německá vláda je na úplným minimu, je to nejhorší vláda, která tady kdy byla v Německu. Oni mají nejhorší preference, drtivá většina lidí je odmítá, a oni se drží pohromadě jak klíšťata a destruují dále. A tu destrukci samozřejmě, že provádějí na zakázku. My víme, že to jde na zakázku takových struktur, jako je BlackRock, Vanguard a další. To už v Německu dávno prasklo. To je taky jeden takovej důvod, proč hodně Němců teďkon vlastně otočilo. Nicméně, proč tomu je? Proč tomu tak je? Ty jsi zmínil, Vladimíre, pana Marčeka. Pan Marček, europoslanec slovenský, měl včera... Ne, to je Uhrík. To je Uhrík. Pardon? To je Uhrík. Pardon, jasně. Měl na sociálních sítích jedno velice, velice zajímavý video. Ono se totiž v Evropském parlamentu včera schválila jedna velice nebezpečná rezoluce. Jenom vysvětlím, rezoluce nejsou nijak právně závazný, je to jenom většinový vyjádření stanoviska většiny europoslanců k tomu, že chtějí tedy něčeho dosáhnout a že k tomu mají zelenou a můžou to poslat dál do Evropské rady. A tato rezoluce, která se tam schválila, tak mluví naprosto natvrdo o vytvoření nebo o transformaci Evropské unie na Evropskou federaci s jednotnou vládou, kdy Evropská komise má být taktéž přetransformována na evropskou vládu a má mít svého vlastního prezidenta. To znamená, Spojené státy evropský, tak jak to kdysi už dávno, nebo v roce 2015 říkal Schulz a podobně, s tím, že za prvé, co se týče pravomocí, tak všechny státy ztrácí
samozřejmě právo veta. Žádné právo veta už nebude, všechno bude nebo má být právě na základě toho většinového hlasování rozhodováno. A týká se to samozřejmě obrany, potom se to týká zdravotnictví, potom se to týká migrace, no a potom se to týká, a to je velice zajímavý, i toho genderu, protože jak jsem to pochopil z toho vyjádření, tak všude se má rozdělovat do pozic a tak dále na základě genderových kvót. To jsou takový hlavní body, co jsem z toho zachytil. No a co to znamená pro Českou republiku a vůbec pro všechny členské státy? No, že de facto zaniknou, protože ta ústava, což je Lisabonská smlouva, je de facto ústavou evropskou, protože když se dělala ta Lisabonská smlouva, Vladimíre, určitě si na to pamatuješ, tak oni to museli nazvat Lisabonskou smlouvou, protože Evropská ústava, tenhle název jim neprošel, ale plní to tu funkci, tu samou. Takže na téhletý rezoluci se tedy o těsnou většinou o nějakých 17 hlasů, 17 europoslanců, tak byla přijata. Ale pozor, i tím, že je vlastně v dnešní době ještě nezávazná a tak dále, tak velice nebezpečná věc. Už příští měsíc se mají sejít zástupci členských států, tedy Evropská rada, a mají už tam jenom dohadovat ty technikálie a ty další postupy, jakým způsobem vlastně tuhletu rezoluci převést do závaznosti. To znamená, že jestliže se jim to příští měsíc podaří a odhlasuje se to, o čemž já teda pochybuju, protože Maďarsko rozhodně jako pro to hlasovat nebude, tak, ale pokud by se jim to podařilo, že by se opět obrátili na Evropský soud a ten by řekl, jo, můžete to, na to vám stačí kvalifikovaná většina, jako to udělali u Istanbulské úmluvy, tak potom v podstatě jsme jako stát zanikli. Potom už jsme opravdu jenom kolonií. Tak o tom, že Evropská ústava neprošla ve dvou hlasováních, teda tam bylo ještě snaha o demokratizaci nebo o demokratické postupy, že tam muselo být všeobecné referendum, takže než se to vyhlásilo ve všech státech členských, tehdy ještě i s Velkou Británií, tedy v 28, tak proběhlo v Nizozemsku a Firsku a ta místní referenda ji odmítla, tu Lisabonskou smlouvu, teda tu Evropskou ústavu. No tak co udělali evropští komisaři? Oni vzali ty svý týmy a přepracovali Evropskou ústavu v mnohem hovornější, v mnohem delší, mnohoslovnější Lisabonskou smlouvu. Je to totéž, ale udělali jednu věc, přesně to, jak jsi říkal, už nebyla podmíněna obecním plebiscitem, tedy lidovým hlasováním, nýbrž schválením vlád. A protože všude v Evropě jsou ustanoveny vlády, protože ti marketéři umí ovládat veřejné mínění, pokud ten národ, ti voliči se nechají ovlivnit a většina se jich nechá ovlivnit, aspoň do této doby, no tak je jasné, že to projde. Nemůžeme se divit. Zdenku, já jsem tady četl knížku Kdo je původce Evropské unie. Původně tady bylo Evropské společenství pro těžbu uhlí a výrobu oceli. Ano. Potom se z toho udělalo Evropské hospodářské společenství, kde bylo asi 7 států, bezcelní zóna. Ale potom se vyštrachalo to, co dělali ideologové a ti prognostici nacistického a fašistického Německa a nebyli
odsouzení, protože oni si něčeho nedopustili, oni jenom psali. A ti udělali nástřel takový Evropské unie. Ten spisovatel, který to tam napsal, já si teďka nepamatuju, jak se to jmenovalo, kde jak se jmenoval, tak ten uvedl jednu podstatnou věc. Ti nacističtí ideologové, kteří pracovali na vzniku Evropské unie tohoto typu, ve které my jsme, tak tam na okraji prohlásili to, co se nepodařilo s ozbrojenou silou, se podaří pomocí politiky a peněz. A co bylo hlavním zdenku tahem Evropské unie, když lákala své ptáčky do klece? No my vám budeme dávat dotace, že ty peníze my tam ve větší míře dáme a oni nám milostivě potom z toho nějakou část vrátí, podvod jako hrom, tak to bylo to menší. Ale, Zdenku, Evropská unie současného typu je založená na zkorumpování veškerých států. Forma dotací je forma korupce. Ano. Takže tohle to tady bylo už od samého počátku. Já jsem to říkal už předtím, co jsme tady měli ty vstoupit do toho, ale to, co oni chtějí, tak oni teď musí pospíchat. Mají tady, zatím tady měli dva státy, které se jim postavili a využívali právo veta, Poláci a Maďaři. O Polácích já začínám pochybovat, jak tam bude premiérem Tusk, tak ten do toho Brusele poleze a ještě si namítlí hlavu. A že už teď jsou tam vážné hlasy a náš pan, nebo jejich pan prezident, Petr Pavel, buď jeden nebo druhý, to je úplně jedno, tak ten prohlásil, že je přece nemravné, aby malý stát jako Česká republika mohla vetovat zákony pro 400 milionů lidí. To je ale, pan prezident by měl vědět, že to je základ demokracie. Právo veta těch slabších právě proto taky existovalo. A oni to teďka zrušejí. A jestli to Zdenku zrušejí, tak za ty dva, za ten rok, co je ještě do, nebo roka a čtvrt, roka půl, co je do evropských voleb, tak to udělají. Věř tomu, že to udělají. A potom můžou klidně zrušit volby. A já jsem přesvědčený, že to nestane, takhle ono to není tak jednoduché. A proto dávám ti za pravdu, ať se nám to líbí nebo nelíbí, evropské volby příští rok v červnu, začátkem června, budou nesmírně důležité. Nejenom proto, aby získala Česká republika poslance, který budou pracovat pro zeměné, jako poslanci ANO, který jdou proti paní Jourová, vys, nebo Charanzonová. Ale hlavně, aby ta frakce ID dosáhla toho počtu, aby mohli zablokovávat tyhle nesmyslnosti. Proto je to tak důležitý a tohle by si měli lidi uvědomit. Je to zase, je to to, co ty si teď říkal, tak je vlastně naplnění toho, o čem my už roky hovoříme, ano, že to přijde. Ta korupce není jenom na té ekonomické úrovni, ale ta korupce je i na té politické a personální úrovni. Já nechci jmenovat, ale nejmenovaná bývalá kancléřka Merkelová, když jela tamhle do USA a vystupovala tam v kongresu, nebo hovořila tam v kongresu, tak ona tam nejela proto, aby jí tleskali. Ona tam jela proto, že do kapsy dostala 400 milionů dolarů, jo, například. A to je ta korupce, o který my se tady bavíme. Za mě, kromě skutečně pár výjimek, tak Europarlament a europoslanci, konec konců my o té korupci víme, viz kauza Katar a podobně, tak pro mě to nejsou z
té velké části momentálně v tom složení, ve kterým to je, tak to nejsou poslanci. Pro mě jsou to nájemní žoldáci, kteří v podstatě jsou uplaceni za to, že tam zvedají ruku pro věci, které jsou jim stejně většinou úplně jedno. Jo, to je ta dekadence a podobně. A nevědí ale o tom problému vůbec nic. Ano, ano. Ty jsi taky hovořil, Vladimíre, o tom, že oni strašně pospíchají. A ano, oni skutečně velice rychle pospíchají. A já doufám, že teď budou dělat hodně chyb, ještě víc, než udělali, protože oni se strašně bojí těch voleb do Evropského parlamentu. Ano, přesně tak. Ano. Německý mainstream, například Die Welt, už nyní, není to tak dlouho, tak psali o tom, že v Bruselu panuje velký strach, protože pokud by byly volby do Evropského parlamentu například teď, tak nejvíc europoslanců by tam s největší pravděpodobností vyslala do Europarlamentu AFD. A to by pro ně znamenalo obrovskou ztrátu. Samozřejmě německá mainstreamová média spekulují o tom, že sice ta opozice, řekněme konzervativní opozice, tak ta by nedosáhla nadpoloviční většiny, aby tam převálcovali tyhle ty pseudoliberály, ale už by tam měla takovej počet europoslanců, že by jen stěží právě mohli jít takovou rychlostí, takovým tempem a schvalovat takový nebezpečný věci, jako schvalujou teďkon. Oni teda napsali nebezpečný, ale to říkám já, ale v podstatě v tomto duchu ten článek byl tak napsaný. Takže ten strach z těch voleb do Evropského parlamentu je skutečně obrovský. A je to i důvod, proč se opět u nás v České republice o volbách do Evropského parlamentu vůbec nepíše, nehovoří a v podstatě ta evropská politika se ani nikterak moc valně nezmiňuje. Nás čeká od příštího roku obrovský zdražování, Němce čeká od příštího roku mega obrovský zdražování a já jenom ještě jeden takovej poznatek, teď vstupují v Německu odbory tedy vyhlásily stávky a vyhlásily stávky pro školy, pro, myslím, že úřady, nemocnice a tak dále, ale zejména pro lidi pracující v obchodě, kde chtějí nebo požadují, aby všem lidem, kteří pracují právě třeba v potravinách, v řetězcích a tak dále, tak aby dostali o 2,50 € na hodinu navíc. Protože ty platy šly tady samozřejmě, nebo oni nešly nahoru, ale díky ty inflaci, tak ty platy jsou nízké. A dokonce Němcům už došla tak trpělivost, že myslím, že to bylo minulý týden, tak hromadně začali zveřejňovat svoje výplatní pásky na sociálních sítích. Ano, četl jsem. Ano, ano, ano. Jo, takže i ta ekonomická situace, nejenom ta migrace, ale i ta ekonomická situace v podstatě už ty Němce rozčílila natolik, že chtějí naprosto radikální změnu. No a když jsi hovořil ještě o těch dvou zemích, které se staví Bruselu, tak já mám takovou pozitivnější zprávu. Oni to nejsou jenom tyhle ty dvě země. Oni k ním patří ještě další země, o kterých se ale mediálně nemluví, aby se právě na veřejnosti nevyvolal dojem, že se to tomu bruselskému aparátu rozpadá pod rukama.
spadají tam totiž ještě ty severoevropské státy, a to zejména v otázkách migrace, protože myslím, je to tak 2 nebo 3 týdny dozadu, tak se zástupci těchto zemí, jako je Finsko, Švédsko a další, sešli v, teď mi vypadlo to Kopenhagen, nevím, jak Kodaň. Se to teď... Kodaň, ano, v Kodani, díky moc, tak se tam sešli na krizovém summitu, no a dohodli si tam společný postup, jak budou vyhošťovat ty ilegální imigranty, plus další teda ještě návazný záležitosti. Naprosto proti pravidlům Bruselu. Takže to je jeden příklad, tedy ty severské státy. Teď vidíme třeba i to Holandsko, jakým směrem se ubírá, tam jim chtěli zlikvidovat to zemědělství, takže si to nenechali líbit. Takže žádný prostě vybíjení v zájmu takzvané záchrany klimatu, dobytka a těch hospodářských zvířat prostě nebude. A tak dále. Ten odpor jde ze všech stran. Jenom jak říkám, bohužel o tom se v médiích u nás lidi vůbec nic nedozví. Já bych ještě dodal, že ono i v jižních státech ten odpor se zvedá proti Evropské unii. Velké zklamání je pro mě Itálie a já jsem to očekával, protože jsem se dozvěděl, hned jak jsem věděl první preference, že Giorgia Meloni je členem Aspen institutu, a kdo je členem Aspen institutu, tak ten nemůže dělat pro národní záležitosti, ale oni se začínají bouřit a byly tam velké demonstrace, ani se o tom zase u nás nezmínili, v Portugalsku a ve Španělsku. Ano. Jo, ano. To se tady vůbec nezmiňují. A oni se, správně si řekl Zdenku, oni se o evropských problémech a o těch volbách vůbec nezmiňují, protože tato naše vláda se jich bojí jako čert kříže. Mm-hmm. Jestliže v Německu se jich bojí kvůli AfD, která by mohla německé evropské volby do europarlamentu vyhrát, tak tady u nás se dělá, že je ticho po pěšině. Klídek, smrádeček, ale klídek. Protože, já to říkám opakovaně, pokud by v evropských volbách pětidemolice dostala málo hlasů, málo poslanců, a většinu poslanců by tvořilo SPD, protože jiní nemají smysl. Ti jednotlivci, to jsme si tady už říkali kolikrát, ty nemají smysl, to jsou vyhozený hlasy. A jenom jsou to dobře zaplacený 5 let, tak pak se otře se i ta vláda. Oni se totiž těch voleb taky bojejí, tahle ta vláda. A jestli jsi si všimnul, tak už najali těžké váhy. Já jsem si dneska přečetl ekonoma Kovandu, to jenom na závěr, který se pustil do politologie a říkal, že tahle vláda dělá dobré věci, protože se nám má zvýšit rating, protože máme se přiblížit k přijetí eura, jo, a že tahle vláda bude v příštích volbách v roce 2025, takže masivně zvítězí, nebo bude mít raketový nástup, protože tu politiku dělá dobře. Je to liberál. A co chtějí liberálové? Co chtějí ty progresivci? Globalisti, zničit Evropu. Takže proto oni už nasadili tyhle ty lidi, kteří budou tady u nás takhle manipulovat. Lidi, jakmile dostaneme euro, tak to je konec. Podívejte se, jestli máte známí na Slovensku. Já jsem se tady s dělníci, co to nám tady pomáhali, Slováci, ta firma jedna, tak to byli Slováci, ty říkali, no my se doma neuživíme. My musíme jezdit do Čech. A jakmile dostanete euro, budete na tom stejně. Jo, takže prosím vás, tahle ta vláda, ta má jeden jediný úkol. Za ty 2 roky zničit republiku. Pokud by dostala na frak,
v eurovolbách, tak by se mohly začít dít věci. Ano. Vladimíre, určitě ano, bude záležet na tom, jak bude probíhat ta předvolební kampaň do těch eurovoleb. Já doufám, že to, řekněme, ty opoziční strany tentokrát nezaspí a opravdu ji udělají pořádnou, protože jde opravdu o všechno. A jenom jak si hovořili o tom Španělsku, tak tam probíhají ty demonstrace vlastně do dneška. A myslím, že je to předminulý týden. Byl dokonce ve Španělsku na návštěvě i německý kancléř Olaf Scholz, kde ti demonstranti vlastně obklíčili tu budovu, ve který on byl na nějaký tý schůzce a nechtěli ho pustit ven. On tam zůstal na několik hodin uvězněný. Až takhle ty demonstrace byly silný a až takhle ty demonstrace vlastně probíhají. Ti lidé toho mají skutečně už plný, ale plný zuby. No samozřejmě, protože si pamatujeme, jak jsou Kanárské ostrovy pomalu ničené migranty, že jo? To tež jako Řecké ostrovy, ty jsou totálně, já jsem viděl fotky, ty jsou totálně zničený. A to je přesně pro ten důvod, proč sem ty migranti jsou plánovitě dováženi. To je plánovité. Jo, takže asi takhle. Jinak Zdenku, máme 20. hodinu, takže my si dáme, vážení posluchači, přestávku. Budeme pokračovat po přestávce a vy můžete psát SMSky, nevolejte, protože mi nejde telefon, tak SMSky psát na telefon do studia Beta 731 720 756 a my si se Zdenkem po 4 hodině zase začneme povídat. Zdenku, budu se těšit. Určitě. Já taky moc, Vladimíre. Takže za 4 hodinky. Ano. Máme po přestávce. Já volám Zdenka do Berlína, slyšíme se? Berlín je napříjmu, pěkný dobrý večer, ahoj Vladimíre. Ještě jednou ahoj. Tak máme tady nějaké dotazy SMS-kami, znova opakuju, píšte SMS-ky, nevolejte. Na telefon 731 720 756 do studia Beta. Ten důvod jsem říkal na začátku relace, ale než se dostanu k těm otázkám, Zdenku, mě by zajímala, Mě zajímal ještě jeden pohled. Tvůj pohled, srovnání. Je už strašně dlouhou dobu, v podstatě od doby, kdy jsme vstoupili v roce 2004 do Evropské unie, tak je známo, že to, co se dělo v Německu, tak se s určitým zpožděním dělo také u nás. A jediná výjimka je ta masivní migrace, která není, teda muslimská migrace a africká, ta tady taková není, to je naštěstí, ale co říkáš na to, že už Němci, německý ministr vnitra nebo ministryně vnitra, já teďka nevím, kdo to je, tak prohlásili, že oni mají registrovaných 194 tisíce ukrajinských uprchlíků v braném věku, přičemž policie přiznává, v Německu to jsem četl, že minimálně o 100 tisících neví, že je nemá zaregistrováno. Na druhou stranu vidíme, že Ukrajina, která když se oddělil, když se rozpadl Sovětský svaz, tak měla 45 milionů lidí. Dneska je tam oficiálně už přiznáno 19 milionů lidí. Zdenku, myslíš si, že to je jakýsi obrat v té nesmyslné absolutní finanční podpoře Ukrajiny, která Českou republiku stála jenom v loňském roce 100 miliard korun? To je informace, kterou tady řekl Tomio Okamura. A letos to nebude o nic menší. Tak jaký je tam, máš tam nějaké informace o tom, že by se tam trošičku měnilo? Já mám informace i ze Spojených států. Tam už ta Bidenova administrativa
tvrdí, že se pravděpodobně omezí ta pomoc Ukrajině proto, že neplní Zelenský to, co sliboval. Ano. Přesně to, o čem ty mluvíš, tak psal i německý mainstream, protože ta očekávání toho plnění těch požadavků tak nebyla splněna. A teďkon v podstatě je vůbec všeobecně Ukrajina postavená tak jako do pozadí, protože, a ty dobře poslouchejte, německá spolková vláda má teď novinku a jak pořád mluvili o té obnově Ukrajiny, o té pomoci na obnovu, tak teďkon chtějí obnovovat pásmo Gazy. To znamená, že teď se opět jedná v týhletý příšer, protože Německo je v obrovský recesi, v obrovský finanční krizi, to už není jako dřív. Jo? Německo je prostě úplně ekonomicky jako dole. Tak i v týhletý situaci chtějí obnovovat teda nejen Ukrajinu, ale teď nově i pásmo Gazy. Takže Ukrajina šla do pozadí, samozřejmě Zelenskýmu se to moc nelíbí a je otázkou, jak to vůbec dopadne, no, s tou Ukrajinou. Protože skutečně ta všeobecně ta podpora nebo ta chuť klesla. Tak, je to pravda za prvé a za druhé. Ono totiž, teď jsem se dočetl na našem mainstreamu, že jaksi ta rasputica, která nastala na Ukrajině, tak zastavila v podstatě ty boje s tím, že se ta původně jarní, potom letní, nakonec podzimní ofenziva nezdařila. Takže snad jsme jediným státem, Česká republika, která ústy pana jejich prezidenta, který prohlásil někde v Bruselu, myslím, že Česká republika bude Ukrajinu podporovat do posledního svého haléře. A paní předsedkyně sněmovny, tedy třetí nejvyšší ústavní činitel, prohlásila paní Adamová Pekarová, já si to pořád pletu, ty dvě ženský, tak ta prohlásila, že Česká republika bude podporovat Ukrajinu až do konečného vítězství nad Ruskem. Z prosté matematiky, teďka nemyslím s prostou jako z prostota, ale z normální prosté matematiky vyplývá, že přece stát, který má 19 milionů lidí a nemá kým už válčit, nemůže porazit stát, který má 140 nebo 150 milionů lidí. Tak ono už teďkon i na půdě Bruselu, i v USA se nepochybuje o tom, že vojensky Ukrajina tu šanci na vítězství nemá. Poslední zprávy, takový ty nejdůležitější, co jsou, tak jsou zprávy, že teď se pravděpodobně bojovat přestane v uvozovkách, protože podnební podmínky jsou k tomu prostě nepříznivý. Oni ty důvody tam jsou ale i trochu jiný, a to zejména co se týče dodávek teda zbraní a munice, protože to vázne. A hlavně problém má Ukrajina i s tím, že ona už do těch bojů nemá moc koho posílat. Tudíž nastává taková až patová situace pro tu Ukrajinu. A z Ameriky už zaznívají hlasy právě ke zahájení tedy nějakých těch mírových jednání. Ale víš, co je zajímavý? New York, myslím, že to byl New York Times, anebo Washington Post, a myslím, že New York Times napsali, a je to tak taky dva týdny dozadu, že útok na Nord Streamy provedli skutečně
Ukrajinci, protože to vyplynulo z nějakých dokumentů vojenských, které se jim dostaly do ruky a figuruje tam jméno jednoho vysoce postaveného člověka v ukrajinské armádě, který byl zapletený teda do, ještě do jiných předešlých zajímavých akcí. A zajímavý je, že v Německu, protože Nord Stream samozřejmě je jedna z nejstrategičtějších energetických, řekněme, těch... No, zařízení. No, tak, zařízení, ano. Pro Němce vůbec, tak německá administrativa ani slovo, ani ťuk. Jo, jako by se to nestalo. A pozor, opět o tom psal i mainstream, dokonce tuším, že o tom psal i naprosto prosystémový a prorežijní Spiegel. Což už je teda jako co říct. Tudíž vyplouvají zajímavá fakta. Ono taky není divu, že Zelenský nechal udělat spoustu čistek personálních v armádě. Konec konců Zelenský tak zakázal některé politické strany v minulosti, dvakrát odložil volby, teď měly být na jaře, volby parlamentní, takže ty taky zrušil, takže ono uvidíme, jak dlouho se tohleto ještě potáhne, ale ta chuť k tomu už není. Tak a já jsem přesně z toho New York Times četl vyjádření nějakého vysokého generála z toho jejich generálního štábu, který tam napsal, a já jsem byl překvapen, tak oni Američani teda pořád ještě dodržují na rozdíl od nás svobodu slova. Jo, takže on tam napsal, že každým dnem pokračující války na Ukrajině proti Ruské federaci ztrácí Zelenský a jeho administrativa výhody, které by mohli dosáhnout, a navrhovali dokonce, že by měli přistoupit na to, že se Ukrajina rozdělí, že si Rusko ponechá ta území, která obsadilo. To znamená Krym, Podněstří a východní Ukrajinu. To je taky rozdíl už trošičku. A toto všechno způsobila válka Izraele s Palestinou. Jo, protože tam to hrozí mnohem více konfliktem, který by se mohl přelít, než na té Ukrajině, protože za prvé Zelenský na to nemá a Putin je velmi rozumný, který nechtěl ten globální konflikt rozpoutat, ale jak Izrael, tak Hamás, ale i další země tam, tak tam jsou tím Arabové boje chtivější. Tam totiž ministr zahraničí Iránu byl na návštěvě v Egyptě a prohlásil, že jakmile bude Irán napadán, otevře druhou frontu proti Izraeli. Ano. Takže v podstatě ta situace je dost vypjatá, i když tady se to nemusí tak zdát. Ono v tom hraje ještě roli i zásobování i Evropské unie nebo Evropy jako celku naftou a ropou a benzínem a všem možným, protože tam se jedná o ty průplavy Suezský a ten druhý, tam jsem zapomněl ten název. Každopádně německý mainstream taky minulý týden hodně jako psal o tom, že skutečně hrozí na tuhle tu zimu nedostatek pohonných hmot v Evropě, protože pokud ten konflikt se tam ještě vyostří, nebo pokud nepřestane, tak díky vlastně neprůplavnosti těch průlivů může skutečně dojít k velmi velkým problémům s dodávkami pro Evropu. Další
kdo v tom hraje dost velkou roli, tak je Turecko a Erdogan. To si v Bruselu hodně škrábou hlavu, protože na jedné straně Turecko je samozřejmě v NATO, má tam druhou nejvyšší, nejpočetnější armádu, ale na druhé straně náklonnost, řekněme, obchodní náklonnost k Rusku a podpora Hamásu, tak se neslučuje teda s tím, s politikou Evropské unie. Takže ti tam, takže Erdogan, ten hraje velice významnou roli. Konec konců teďkon, je to tak dva dny dozadu, opět prohlásil, že nepodpoří nebo neodsouhlasí vstup Švédska do NATO. Tudíž Erdogan je dost taková výbušná politická postava v tomto. On hraje pro naplnění jeho snu o Velké osmanské říši. Ale když si hovořil o tom stavu, tak u nás k náčelník generálního štábu nedávno, koncem týdne minulého, nebo snad tenhle ten týden, měl zase nějakou tiskovku a já jsem to viděl na videu, mi to někdo poslal, a opět prohlásil, on už to prohlasoval počátkem toho konfliktu na Ukrajině a teď to prohlásil znova, že ten konflikt Izrael-Palestina, takže může přerůst v globální jaderný konflikt, přičemž by Česká republika byla od první vteřiny toho konfliktu v jaderné válce. A vyzval, nebo oznámil, že armáda už se na to připravuje. A já jsem pořád čekal v tom projevu toho Řehky, náčelníka generálního štábu, kdy tam řekne, jaká opatření se budou dělat pro lidi. Nepadlo tam jediné slovo. A vzhledem k tomu, že my tady máme všechny protiatomové kryty zrušeny, nebo válnou většinu, zbylo jich tady několik, protože tady lidé nejsou školení, tak nedej bože, kdyby tohle to vypuklo, tak my jsme první na ráně díky svému postoji, který zaujímáme. Takže ona ta situace vůbec není jednoduchá. Není jednoduchá situace v Evropské unii, v Evropské komisi, protože Evropská komise má taky stažený půlky, protože se stále více evropských zemí obrací proti politice a proti směřování Evropské unie. A já jsem, teď se tě zeptám, Zinku, ty jsi hovořil o severských státech. Severské státy byly poslušné při přijímání migrantů, protože tam byly, jak ve Finsku, tak ve Švédsku, mladé ženské ve vedení, odstoupily, nebo prohráli ve volbách, protože dělali strašlivou politiku. Ale já jsem se dočetl, že ve Finsku sílí velké tlaky na to, aby Finsko vystoupilo z Evropské unie. Protože Norsko tam není, ale Švédsko a Finsko jo. A já jsem přesvědčen, ptám se tě, nemyslíš si, já si teda myslím, že pokud by vystoupil jeden stát, tak se spustí dominový efekt. Co se týče těch severských zemích, tak je to víc než pravděpodobný. Protože stejně tak, jako my bychom prakticky měli mít fungující V4, což bohužel nemáme, díky tomu našemu politickému vedení, který tady je, tak i ty severské země mají svoji, můžeme to nazvat, jakousi koalicí, kde oni si samozřejmě mezi sebou vzájemně politicky nějak vycházejí vstříc a řeší určitý věci. Takže tohleto já považuji za velice a vysoce pravděpodobný. A jestli to takhle půjde dál, myslím tím tu politiku Bruselu, tak je možný, že k tomu opravdu dojde, protože ten stav už je neudržitelný. A ty severské země, tak máš naprostou pravdu,
tam ta migrace zasáhla tak, jako v podstatě nikde jinde. Švédsko je toho naprosto... Ano, Švédsko jasný, strašný. Ano, ano, tam bombový útoky v podstatě téměř každý den, podle statistik, tam někde vybuchne bomba, jo. To je něco neuvěřitelného. A co je zajímavé, ještě tak teďkon nově Švédové, protože mají novou vládu, která je konzervativní vůči teda alespoň co se týče migrace, tak se rozhodli, že upraví azylový a migrační zákony tak, že budou moci odebírat státní občanství těm nepřizpůsobivým přistěhovalcům a pozor, těm, co mají dvojí občanství, tak zůstane to občanství samozřejmě ty jejich země původu, ale pokud mají pouze švédské občanství, tak oni jim ho seberou klidně i za podmínek, že zůstanou bez státní příslušnosti, což už jde, pozor, za hranici mezinárodních úmluv, protože podle mezinárodních úmluv nesmí teoreticky zůstat žádný člověk bez státní příslušnosti. Oni na to kašlou. Stejně tak jako Anglie, Velká Británie. My jsme tady nadávali, když to řeknu tak jako nadneseně, na premiéra Sunak se jmenuje, ale on teďkon podobně právě jako Švédsko a tyhle ty severské další země, tak on podobně taktéž velice přitvrdil v té migrační politice a s tím, že je dokonce i připraven a prověřuje se, nebo nechal prověřit, jak vystoupit nebo vypovědět mezinárodní úmluvy o lidských právech. Ano, protože jim už došlo, že vlastně to, co oni udělali s těmi úmluvami týkající se lidských práv, tak už s lidskými právy nemají fakticky vůbec nic společného. Oni si nadefinovali, globalisti si nadefinovali lidská práva podle svého, v podstatě tak, jak jim se to hodí, ale když řeknu jenom ten příklad, ty různý, a opět do toho spadají tyhle ty genderové věci a tak dále, když to nemá vůbec s lidským právem už nic společného. Migrace jako lidské právo, migrace přece není žádné lidské právo, migrace je jev, který prostě je sice přirozený, ale každý má právo na to, na svém území si tu migraci svým způsobem regulovat, tak jak je to pro to daný území ten stát přece vhodný. Takže to není žádné lidské právo. Jo, a takhle bychom mohli pokračovat dál, to bychom tu byli až do půlnoci. Nicméně až takhle daleko teďkon Velká Británie chce zajít. On jim to teda ty plány překazil na chvilku ústavní soud, ale oni prověřují další, aspoň podle té poslední zprávy, další možnosti. Ono totiž tam dochází k tomu, jak si správně řekl, že si to nařídili a prosadili tu deklaraci o lidských právech globalisti. Oni totiž předsadili lidská práva lidem, kteří v té které zemi vůbec nepřinášeli žádný ekonomický zisk, naopak, na úkor těch domácích, protože ty domácí nemají žádná lidská práva, ale všechna lidská práva se cpou těm migrantům. Takže se zákonitě musí přestat líbit. To je totéž, jako to máme my tady u nás. Tak ale jdeme na dotazy, nějaké tady přišly. Takže první SMSka. U nás se nevolí komunista, zlý podnikatel, Japonec i inteligent, ale rozvědčík je fešák, že? Zdravím,
psala paní Dosedilová. A to jsem, Zdenku, já byl osobně sám svědkem toho, že mě jedna paní, když jsem se s ním bavila, známá paní starší, když jsem se ptal, koho volila jako prezidenta, no přece pana Pavla, vždyť je tak pěknej. A oni si totiž ty lidi pletou soutěž o misáka České republiky s politickou funkcí. Mm-hmm. Je to přesně tak a bohužel to ukazuje na tu příšernou dekadenci a ten úpadek té společnosti u nás. Ale já nemůžeme se jako zase úplně zlobit také na tu společnost jako takovou, protože ta společnost byla z určitej, nebo je pořád z určitých směrů převychovávána, vychovávána a tak dále. A je pravda, že každý má možnost si v dnešní době technologií najít ty určitý zprávy, ale pokud si vezmeme, že spousta lidí vlastně ještě zažila ten minulej režim, tak oni jsou tím režimem prostě vychovaný. Ano. A pokud neměli s tím režimem problém, tak oni v téhle výchově, kterou se jim tam dostalo, tak alá klanit se vrchnosti, tak oni v tom pokračují. Ano. Další. Je to tak? Ano, je to pravda, je to hodně tak, protože vrch. A je taky spousta lidí, která neposlouchá alternativu, nečte alternativu a věří České televizi, protože tam by přece nelhali a jsou potom právě tak tvární, jak oni potřebují. Je to tak. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Reaguji na informaci Zdeňka Chytry o jednání Evropského parlamentu za svrchovanost, že svrchovanost České republiky je ohrožena. O tom rovněž informoval doktor David na svém Facebooku. Evropský parlament prohlasoval nadřazenost unijního práva nad právem členských zemí, což není nikde obsaženo ve smlouvách, jimiž jsou vázány členské státy Evropské unie. Členské státy tak, pokud tomu nezabrání Evropská rada, definitivně ztratí svoji svrchovanost. Doporučuji si ho poslechnout, jen dodávám, že za Českou republiku o nadřazenosti EU hlasovali Zdechovský, Polčák, Niedermayer, Charanzová, Piráti. Díky za pořad, píše paní Marie. Já jenom dodávám, že 1. prosince v pátek, to znamená za týden, od 19. hodiny, si právě o tomhle budu tady povídat s doktorem Ivanem Davidem, který bude přímo tady vedle mě ve studiu. Super. Tak jestli k tomu, Zdenku, něco máš, paní Marii? Já jenom paní Marii pozdravím a děkuju, že poslala zprávu. Ono totiž, Zdenku, ono těch nařízení Evropské komise je vůbec se to, to je fašistická organizace. Uvědom si jednu věc. My tady musíme schválit 70% zákonů, které nám nařídí Evropská unie, protože je nadřazeno právo členským zemím evropským. Je to na nás, jestli to budeme akceptovat nebo nebudeme. Maďarsko některé ty zákony akceptuje, některé ty zákony neakceptuje. Ale to je fakt. Ale pak tam my máme takzvaná nařízení Evropské komise, které neratifikuje ani Evropský parlament, neratifikuje to jednotlivé parlamenty zemí, ale prostě se to nařídí. No a to už ale je fašismus. A tohle to se děje, tohle ta nařízení. Ano. Je to přesně tak a já jenom připomenu, Vladimíre, jak to udělali s tou ratifikací Istanbulské úmluvy, kde jim šlo zejména o ty tři články týkající se migrace. Tam jim vůbec nešlo o násilí na ženách. No, tam jim šlo jenom ano. Jo, ano, oni ano. To dali k Evropskému soudnímu dvoru a ten jim řekl, ano, vy můžete obejít právo veta, nepotřebujete stoprocentní většinu, stačí jen ta kvalifikovaná většina, takže to parlament evropský hned to prostě většinově schválil, komise to přijala a
ty tři body migrační plus ještě další věci, které se týkají justice, tak v podstatě přešly takhle v tichosti na bedra Evropské komise. Zdenku, co se divíš? Soudy už dávno, a to už je strašně dlouho, kdy soudy nehledají spravedlnost. To mi říkají právníci. Tam se nejedná o spravedlnost. Tam se jedná aspoň o dodržování práva. Ale ono se nedodržuje ani právo. I včetně našeho ústavního soudu, včetně Evropského soudu, protože vždycky ty soudci jsou někým jmenovaní a někým sakra dobře zaplacení. Ano. A teď si vem, kdyby ten soudce a soud se postavil proti těm svým chlebodárcům, no tak by ho taky mohli odvolat a on by přišel o takový lehký život. Takže obracet se na soudy, a to mám z vlastní zkušenosti, tak já tomu moc nevěřím, protože spravedlnosti a vůbec ani dodržení práva se člověk nedočká a Evropský soud je ten týž, jako jsou soudy v jednotlivých státech Evropské unie. Ano, ano. Soud. Protože já jsem dostal před časem, nevím, jestli jsem to tady říkal, před časem informaci od našich právníků, protože my jsme dali dovolání k Nejvyššímu soudu o nezákonnosti z našeho soudního procesu, protože tam jsme byli poškozeni a nebral to v potaz ani soud první instance, no tento způsobil, ale ani odvolací soud. A to je právo na obhajobu, protože my jsme tam uvedli celou řadu na naši obhajobu lidí a tiskovin a tak dále. Nebylo to připuštěno. Odvolací soud taky na to nebral vůbec žádný ohled. Takže teď jsem se dostal informaci, že Nejvyšší státní zastupitelství doporučilo Nejvyššímu správnímu soudu, aby potvrdil rozsudek, protože oni stojí za tím Nejvyšší státní zastupitelství, tedy žalobce. Tak oni stojí za tím státní žalobce, jak ten soud dopadl. A já bych se velice, ale velice divil, kdyby ten Nejvyšší soud se tímto neřídil a šel by proti zinscenovanému a předem rozhodnutému soudu a postavil se na stranu, když už nespravedlnosti, tak práva. A nevěřím, že by se na takhle podíval i ústavní soud, protože u nás nebyla u toho soudního jednání dodržena ani ústava České republiky. Protože tam se taky píše, že každý má právo na spravedlivý proces. Nám ten spravedlivý proces byl znemožněn. Ano. Takže to je jenom tak na okraji. Jdeme dál. Dobrý večer. Dnes jsem četl, že v Maďarsku před evropskými volbami převažují billboardy s nápisem Nebudeme tancovat, jak EU píská. Že se v Maďarsku začíná uvažovat o odchodu z EU. Věřím tomu. Maďaři jsou divoký národ, jsou toho schopni. Mohl by to být impuls a rozjet dominový efekt, který by EU položil, píše Pepa z Ostravy. Já si myslím, že by to mohl být ten impuls. Zdenku, já se u tohohle trošku zastavím, protože Orbán byl teď na nějaký konferenci v Maďarsku, co se konala, a on tam nejenom, že prohlásil, že nebudou tancovat podle těch not, ale on prohlásil, že ten, něco v tom smyslu, že ten, kdo si vynucuje liberální poslušnost, tak je v podstatě, tak je komunista, jo? Zavádí komunismus, něco v tomhle tom smyslu. A vlastně Orbán už tady naráží i na to, že Evropská unie nedělá nic jiného, než kopíruje politickou doktrínu Číny. Ano. A to už je samozřejmě co říct. Mimochodem, teď v něm, já totiž sleduju teď německé zprávy a na ARD včera v Tagesschau byla reportáž, kde ukazovali,
děti z Číny s rouškama, že se tam strašně moc šíří respirační onemocnění u dětí. Ano, četl jsem. A že je to způsobeno tedy tím, že poprvé od covidu povolili nějak ty restrikce. Ale pozor, naštěstí už hovoří v tom smyslu, nebo k tomu uvedli, že to nemá s covidem nic společného jako s tou nemocí, ale že jsou to prostě normální klasická respirační onemocnění, která se u dětí běžně vyskytují, s tím ale, že teď je toho prostě víc. Nicméně WHO si vyžádalo podklady a strašně moc to chtějí řešit. Proč? To si můžeme jen domyslet v souvislosti s jejich plánem vlastně prosadit ten tu příšernou WHO pandemickou smlouvu, kde Fico naštěstí nedávno prohlásil, že Slováci ji rozhodně nepodepíšou, protože by to byl konec demokracie a svobody. U nás se to podepíše. Tak, no. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Myslím, že SPD potřebuje ve sněmovně jako spojence novou stranu, která se tam dostane. Ano, nás neočkované pěkně pronásledovalo a tak je řadím k pěti koleci. Zdraví Michal 62. Pane Michale, já si to myslím taky a jako velmi nadějnou vidím tu stranu odborníků Jasán, která tady pan Štěpán o tom hovořil u mě v rádiu, která prohlásila, že pokud se dostanou do parlamentu, oni totiž nechtěli jít do jako hnutí nebo stranu, ale zjistili, že bez toho nic nezmohou. Takže si založili tu stranu, chtějí jít do voleb a prohlásil pan Štěpán, že jako jediná strana, která patří, se kterou by koalovali, se tady spolupracovali, SPD. Já se taky domnívám, byť vím, že část voličů SPD, ta strana, nová strana odborníků Jasan sebere, i když pan Štěpán říká, že cílí na voliče ANO a pětikolky, ale část jich taky sebere. Nicméně SPD potřebuje ještě jednu stranu s podobnými názory ve sněmovně jako sůl. Protože teď jsou tam osamocení a paní Pekarová si z nich dělá srandu, že říká, že by opozice měla teďka tak akorát držet hubu a kroka šoupat nohama. Takže ano, já jim fandím. Já bych paní Pekarový bejt na místě teda SPD, někoho z SPD, tak bych jí řekl, víte, paní Pekarová, ono na každou svini se vaří kotel. Podívejte se do Německa, jak tam pěkně naši přátelé z AfD letí nahoru a bourají tam ty statistiky a ty volby. Takhle jednou dopadnete i vy v zapomnění a v propadlišti dějin. Jo, ale to jenom tak na okraj. Já jsem realista. Já totiž to, když si to časově spočítám, tak já nevím, nebo mám trošku pochybnosti, Vladimíre, o tom, jestli se, a já jim držím samozřejmě palce, protože ty odborníky všecky znám, takže já jim držím palce, ale obávám se, aby stihli časově oslovit teda tu masu, protože ano, co si budeme povídat, oni nebudou mít podporu médií, nebudou. Ne, nebudou. Jo, takže a já spíš tady reálně vidím bohužel jakože větší šanci má spojení SPD a ANO. Chápu, že ANO samozřejmě to s tím covidem to byla katastrofa, ačkoliv se potom dvakrát mediálně Babiš nějakým způsobem snažil omluvit nebo ano, se omluval. Tak prostě stalo se to už se to stalo a byla to fatální chyba. Nicméně já si spíš myslím, že realističtější je tohleto. Ten projekt Jasan, vidím tam ten potenciál až potom
do větší budoucnosti, až se nastolí otázka to tady všechno dávat dohromady. Protože ty škody napáchané, s tím si opravdu poradí jen málo kdo a s tím si skutečně poradí jen skuteční odborníci a ne političtí kecalové. Takže já bych to viděl až tam, ale říkám, je to jenom takovej můj pohled na tu věc. Pokud by měla dojít koalice a ANO, muselo by SPD dostat tolik mandátů, aby se bez ní žádná koalice vytvořit nedala. To znamená, že ODS, se kterou v podstatě si, kterou si namlouvá Babiš, tak by neměla dostat tolik hlasů, aby s Babišem dali dohromady 101. Pokud ji dostane, tak SPD bude zase vytlačeno do opozice. Pokud by SPD dostalo tolik hlasů a tolik mandátů, že by mělo víc mandátů než ODS, protože ty ostatní strany, když by šly samostatně, tak se nedostanou, tak pak by tam ta šance byla. Záleží všechno jenom na voličích a na tom, jak se podaří pětikolce, a paní Pekarová to řekla jasně, jak se podaří zmanipulovat volby tím přijatým, protože oni věří, že to přijmou, že si to prosadí tou 108. korespondenční hlasování. Mm-hmm. No, tak to bude potom... Ona to řekla. A já to video mám tady uložený v archivu, řekla to v televizi, když řekla, když se ta redaktorka, máte, prosím vás, mizivý procentu preferenci a chcete vyhrát volby. No, to vyhrajeme tím, že prosadíme korespondenční hlasování. My už to máme vymyšlené. Takže podvod. Takže podvod, přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer, velevážení pánové, Kapale a Chytro. Chtěl bych vám poděkovat za všechno, co děláte pro občany České republiky, za osvětu. Dnes vám to hraje to par excellence. Když jsem na směně, už teď se těším na váš pořad. Klobouček smekám až k zemi, zdravím všechny posluchači a přeji všem všechno nejzdraví. Bohdan ze Slezska. Děkujeme, Bohdane. Jo, taky děkuju, Bohdane. No, my máme vždycky ty pořady takový hodně, hodně živý. Ano. Dobrý večer, pánové, nevíte něco ohledně právu veta, které prý je zrušeno? Děkuji a přeji krásný večer, Opočenská. Ještě není zrušeno, ale jsou enormní snahy, aby se ono právo veta zrušilo. Takhle, abych byl úplně přesný, ono právo veta tam není v Evropské unii. Ono se to nemenuje právo veta. Tam se jmenuje, nebo tam se to uvádí tak v té legislativě, že určité věci musí být prohlasovány ve shodě. To znamená, že to musí prohlasovat všechny členské státy. Pokud to nesprohlasuje jeden členský stát, pak už to není hlasování ve shodě, ale v neshodě a tím pádem ten problém je jednou provždy zrušen. Ale jako, tak se tomu říká právo veta, ale ta legislativa právo veta tam neuvádí. Ona jenom tvrdí, že se musí hlasovat ve shodě, a oni to chtějí vehementně změnit na to, aby se hlasovalo prostou většinou. Což znamená, že by malé státy byly totálně podřízeny a totálně skolonizovány. A ještě hůř, dány na úroveň gubernií. Asi tak. Ano. Je to přesně tak. Já jenom k tomu ještě doplním, že já jsem o tom dneska tady v Německu mluvil s významnou političkou, členkou německého Bundestagu a mám slíbeno, že dostanu veškerý materiál od týkající se týhletý rezoluce, veškerý materiál, že dostanu od TID frakce. Takže jakmile ho budu mít k dispozici, tak z toho udělám výtah, ať přesně všichni víme, co na nás. A hlavně pozor na ty zástupce těch členských států, jejichž schůzka se má uskutečnit příští měsíc, chystají. Tam je zase Zinku, teď na závěr našeho pořadu uteklo to jako voda. No, tak tam je ještě jedna jediná šance.
A to, že oni to třeba stihnou všechno prohlasovat do příštích voleb, ale pokud by občané a především občané bývalých socialistických států, kteří k volbám do Evropského parlamentu chodí strašně málo, menší návštěvnost má jenom, teda menší účast má jenom druhé kolo senátních voleb, tak kdyby si je pochlapili a volili všechny zástupce, no tak tady u nás nemáme jinou stranu, která by byla členem ID, jedině SPD, tak ideální by bylo, kdyby aspoň z těch 21 poslanců bylo 10 z SPD, no bylo by to úplně unikátní, tím by se posílila ta frakce a ta šance by byla potom, že kdyby ta frakce ID těchto vlasteneckých stran, a znovu potvrzuju to, co jsi říkal, že mám tu informaci taky, že to vypadá, že AfD tam zaplní, šíleným způsobem zaplní německou kandidátku, jo, tu německou účast, že by ta opatření protilidová, protinárodní, ten zrušili potom. Ano, ano. Ale bude záležet, Zinku, na volbě nových eurokomisařů. Moc. Ano, přesně tak, jak říkáš. A jenom úplně na závěr, tady zase vidíme ten obrovský rozdíl týkající se médií. Tady už se v Německu půl roku hovoří o volbách do Evropského parlamentu. Pravidelně, každý týden v médiích. V České republice ani ťuk. S výjimkou Svobodného rádia. Přesně tak. Ano, to je záměr. Právě proto se to, Zdenku, to je všechno. Nic není samoučelné, nic nevznikne samo o sobě. Tím, že mainstream mlčí o evropských volbách, tak tím samozřejmě snižuje zájem voličů o jejich průběh. Proto to dělají. Pokud by se o tom hodně hovořilo, tak jako v Německu, tak mimochodem v Německu bývá jedna z nejvyšších účastí do eurovoleb vůbec v Evropské unii. Jo, to jsem se taky přečetl. Protože se o tom hovoří, jak říkáš, už půl roku nebo já ještě díl. Pokud by to ty lidi znali a věděli všechno, tak by ten zájem taky zvednul se. Ale tady se dělá schválně mrtvej brouk. Takže ano. To je ten problém. Je to tak. Takže, vážení posluchači, Zdenku, díky, že jsme se spolu zase takhle popovídali, budeme to muset zopakovat. A díky vám, kteří jste posílali dotazy, omlouvám se těm, že jsme všechno to nevyřídili, ty dotazy, protože jsme na to dva, kdo odpovídáme, takže to je celkem jasné. A Zdenku, já ti přeju, aby si zvládnul cestu zpátky z Berlína, protože to máš do Brna opravdu daleko. Ano. A současná, u nás tady byla i dvakrát hrozné vánice dneska, jo. Sice to roztálo, protože nebylo, nemrzlo, ale byly tady úplně padaly úplně velký kusy, tak se tvořily na silnicích takové, pak to teda roztálo, ale taky přeju, ať ti to dobře dopadne, ať to jedeš v pořádku. Jo. Vladimíre, děkuji ti moc, bylo to úplně, úplně velice živý a divoký vysílání. Těším se na další vysílání s tebou a co se týče té kalamity v uvozovkách, tak tady v Berlíně byla taky, tady byly hrozný vichry a tady padaly taky. Tady kousky ledu, jako to šílený. Tak jo, Vladimíre, děkuji moc a pěkný večer, pěknou dobrou noc i našim posluchačům samozřejmě přeji. Dobrou noc, vážení posluchači. No a my se uslyšíme ze studia Beta až v neděli při pravidelném čtení knihy Nicolase Montserrata Kruté moře. Já ji považuji za jednu z nejlepších knih popisujících bitvu o Atlantik. A další část cyklu Národní obrození nebo České národní obrození a buditelé. Bude to v neděli. Ode mne je to taky všechno. Já se s vámi loučím, přeji dobrou noc.